Dovolujeme si vám představit příjemný rodinný resort Magic Hotels Cannes Family Resort and Aquapark. Je umístěn nedaleko známého letoviska Monastyr. Po zhruba 2,5hodinovém letu a hodince jízdy luxusním klimatizovaným autobusem se sny o skvělé dovolené stanou realitou. Od nádherně modrého moře hotel odděluje jen široká stuha písčité pláže. Hned za ní v zelené náruči udržované zahrady září azurové hladiny bazénů i pestrobarevné vlnovky a spirály rozsáhlého vodního světa. Se stinnými balkony, pečlivě prostřenými stoly i spoustou míst k odpočinku je to vše příslibem jedinečných sportovních, relaxačních i kulinářských zážitků. Hned po příjezdu vás uvítá moderně řešené lobby. V jeho prostorách se nachází nepřetržitě fungující recepce i pohodlná křesla a pohovky. K občerstvení jistě rádi využijete služeb místního lobbybaru. Hotel je vybaven několika bazény pro dospělé i děti, ale i zajímavě řešeným vnitřním bazénem. Ladné tvary skluzavek a tobogánů zdejšího výpravného vodního světa, stejně jako modravé hladiny vodních ploch, lákají k osvěžení i sportovnímu vyžití plavce všech úrovní i generací. Dostatečný počet lehátek a slunečníků k následnému odpočinku je zajištěn, stejně jako barové služby. Vkusně a moderně zařízené pokoje s klimatizací mají terasu nebo balkon i kompletně vybavenou koupelnu. Pro vaše pohodlí a odpočinek jsou vybaveny televizorem se satelitními programy, sejfem a minibarem. Vlastní písčitá pláž se nachází přímo u hotelu. Po koupání v průzračně modré vodě nebo po sportování si určitě rádi odpočinete na lehátkách pod slunečníky. Zdarma jsou k dispozici i osušky. Pro ty z vás, kteří rádi odpočívají aktivně, je dobrou zprávou, že zde můžete provozovat spoustu her a sportů, jak na pláži, tak v prostorách hotelu. Dobře se budete bavit i při akcích a animačních programech Blue Clubu. Populární dětský krokoklub zase pod vedením zkušených animátorů přinese spoustu zábavy v češtině vašim dětem. Uvidíte, že Blue a Krokoklub budou garancí spokojeného úsměvu celé rodiny. Stravování probíhá v hotelu Magic Cannes Family Resort and Aquapark formou All Inclusive. Místní i světové speciality jsou často přímo před vámi připravovány zkušenými kuchaři. Pracují vždy s kvalitními a čerstvými surovinami. Nabídka pokrmů z masa, ryb i drůbeže je opravdu bohatá. Příloh, zeleniny, ovoce i zákusků, co hrdlo ráčí, stejně jako místních nápojů. Rádi vás tu obslouží v prostorách 4 restaurací a 8 barů. Maličkosti, které vám udělají radost, dárky i suvenýry pohodlně nakoupíte v hotelové nákupní galerii. O krásu těla můžete pečovat ve fitness centru, při masážích nebo v hotelových lázních.